pusa roka, food up, reggae, rapy, pop up, R&B, soul, tribop, jsou dohromady, wave, jo. Stylový kouzlo nestejný hovno, jsme severozápadní horský křídlo. Otevři okno a všechno to vyklop, jenom slzy a zbraní pokoj. 8 mozků v jednom těle, směrem k tobě snad dojedem. Celý předem říkám, bude show, bavit se bude show. Budem se bavit, bude show, bavit se budem se bavit, bavit se budem se bavit, bavit se budem se bavit, bavit se budem. Přes noci týden jeden pořád stejným stylem, je to jasný, jeden věci podle sebe, co mě baví, jsou to keci. Mocný repy, silný řeči, tvrdý kluci, já to žeru ve dnem noci, čas na změnu, mám ten pocit, jo. Tak očí prací do koní jede. Záběry z Planice. Ještě zastřízlivá, se schopný natáčet. Zhruba půlnoc, vypadá to nějaká zajímavě. Právě půl druhý a všichni se přesouváme do Karlose nebo jinak do Magica. Co mi o tom povíš, Dave? No, teď o tom se bojím se na tu skleničku. Podíš se na tu skleničku. Tak 2:0. Zůstalo jenom pevný jádro. Všichni ostatní se to vysrali. A teď po 5. pivu, 8. vodka Semtex, Demolice, Red Bullu, pozor. První pokus, moc, druhý, furt víc moc. Red Bull skončil, že nepičit, jo. To poseru. Nedělám toho moc. Vidíte to sami? Nemá cenu komentovat tohleto. Já to seru, ty vole. No problém. Fyzika 2. Kurva, nemůžeš jít na přednášku v takovémhle stavu, že za pár hodin, vole. Jako fyzika 2, to je největší pohoda od vynálezu toxikologie.